Vítejte u nového vlogu. Dneska máme úterý, je něco okolo 6:45 a já půjdu dělat květináče z palet. Už jsem si jich dneska pár těch palet jako rozřezávala, abych měla nějaký prkna, už nesedím pravou ruku, tak jsem si musela dát chvilku pauzu a vezmu vás sebou. A akorát se dělám o věci tady do práce. Už se budu osprchovat. To už jak už tady spinka, ten je úplně vyřízený. A pak budem asi spát.
Jo, a oblíkla jsem si na ruby triko a došlo mi to až teď. Jo, koukejte. Tady to má být vepředu. Tak, dneska máme středu, my jsme teď akorát s tém přijeli z veteriny. A chystala jsem se natočit první haul, co jsem si koupila během měsíce. A jak jsem se to tak pěkně hezky naaranžovala, tak jsem zjistila, že mám vybitou baterku na foťáku. Takže teď musím počkat tak ještě 10 minut, než se to dobije a budu to natočit. Myslím si, že to vyjde dřív, než tady tenhle vlog, tak mi pak dejte dolů do komentářů vědět, jestli jste ho viděli a jestli se vám tam z toho něco líbilo. Tak základní konstrukci květináče spolet mám hotovej. A teď už jenom potřebuju tam ošmerglovat, natřít a dát vnitř folii, aby se mi tam by mi nevypadávala hlína. Tak to byl úkol. To je úkol na 3 dny. Dneska už na to nemám sílu. Ne, bude to fajn. Pak se na to něco hezkého zasadím. Budu ráda. Ale je to složitější, než jsem si představovala. Co si budu povídat. Myslela jsem, že bude šup, šup, šup. A ono to není šup, šup, šup. Ale ono, když to děláte vlastníma rukama, tak má to pak člověk z toho má nějaký lepší pocit, že něco udělal. A co mám? Dej pať. No, šukulka a druhou? Druhou? Ty jsi Jagorka? Ty jsi Jagorka malá? Postavený, nabarvený, teď mi to schne na zahradě. A květináč teda, jsem řekla něco. Květináč, už se na to těším, pak vám to ukážu, jak to je krásný, podle mě samozřejmě, že jo, protože jsem to udělala vlastníma rukama. Vrátila jsem se z obchodu, koupila jsem si takovou menší tujku, ale dneska už to sázet nebudu, je venku docela zima a udělám to spíš v týdnu. Teo mi dneska stávkuje, vůbec jsem mu teď nechtěla ven, tak jsme se dvakrát vraceli domů, ale musím furt pozorovat, protože taky všude běhá tam, kde nemá, že jo. Vraceli jsme se domů, ale musíte být tvrdohlavější než váš pes, to je cíl každého úspěchu. A my si teď dáme malou takový malý okruh tady u nás a půjdeme zase domů, snad nezmoknem, protože dneska je to takový nevypočítavé to počasí tady. Tak, dneska máme úterý a já jsem se akorát vrátila z práce a tady to je můj dnešní OOTD. Jenom černý tílko, tady ty kalhoty ze Stradivariuse. Zastří se to? Jo. A tady ty bodky z CCčka. Měla jsem jen takovej letní kabátek u toho. Pohodlný. Kanclu.
Thank you.